A teď bych vám ráda představila našeho dalšího přednášejícího do profesora Valdise Pirakse z Litvy, promiňte, z Lotyšska, který bude hovořit o postupech tradiční medicíny a o tom, jaký prospěch může jejich integrování přispět. Já jsem velice poctěn, že jsem tu mezi vámi a v Praze jsem byl už mnohokrát a moc to tu mám rád a také mi to trošku připomíná Rigu. Riga je dost podobná, ale mnohem menší a nemáme také tolik turistů jako vy. Takže, o čem teď budu hovořit, to bude jiná integrace, a sice integrace našich myšlenek o novém pohledu na svět, novém přemýšlení, což je nezbytné, chceme-li tyto časy změn správně přežít. Změny přicházejí neočekávaně. Vzpomeňme si na COVID. Vzpomeňme si na ruskou agresi na Ukrajině. A vidíme celou řadu dalších událostí. Ne, že by úplně všechno bylo špatné. Umělá inteligence může být nebezpečná, ale může být také čímsi dobrým. Chtěl bych říci, že hodně profesí se v současné době proměňuje a my musíme promýšlet, co bude dál. Možná to, že se vynořuje nová technologie, tedy nové technologie, také změní prostředí poskytování zdravotní péče. A já velmi doufám, že ten přístup integrativní medicíny bude tím příštím vývojovým stádiem medicíny v budoucnu. Takže, co je vlastně umělá inteligence? Tohle je jedno z mnoha možných vysvětlení. Vidíte, jistě všichni víte, že lidský mozek se skládá ze dvou hemisfér. A na tomto obrázku vidíte, že jedna z těch hemisfér se vlastně mění na digitální informace raději než biologické a neurologické. A přesně k tomu teď dochází i ve světě moderních technologií. Jaký je rozdíl mezi lidským intelektem a umělou inteligencí? Lidský intelekt akumuluje řadu vzorců a tyto vzorce jsou mnohem starší, než je nositel toho mozku, než jsme my všichni. A je to tam někde v našem mozku, v té embryonální sféře a už tedy v embryonálním stádiu. To jsou prostě znalosti, které tam byly vneseny už před stovkami tisíc let. Tyto struktury jsou možná dokonce staré miliony let. Umělá inteligence je, jestli to dobře odhaduji, stará kolem 30 let. A rozdíl je v tom, že lidský intelekt akumuluje schopnost analyzovat a predikovat naše, to, co se odehrává v přirozeném prostředí a v přirozeném životním stylu, včetně přirozeného zdraví. Zatímco umělá inteligence si informace odebírá z nejrůznějších prostředí, například ChatGPT generuje text na základě zdrojů z internetu, které jsou pak analyzovány obrovskou rychlostí, ale tyto texty jsou much less containing
some prominent ideas. Mnohdy neobsahují nějaké prominentní myšlenky, ideje, spíše jsou to určitá svědectví, popisy. A podívejme se ale, jak to vypadá v budoucnu, nebo jak to bude vypadat v budoucnu. Ve zdravotnictví, myslím si, že například chirurgové, radiologové, to jsou dvě profese, které jsou momentálně nejvíce ohroženy. Tady vidíte, jak roboti, jak je tedy roboticky prováděna operace žaludku pacienta a chirurgové vlastně tady stojí napravo a okukují. Možná jsou připraveni, samozřejmě, pokud by něco selhávalo, zasáhnout. So we don't want to have such a future. Takovou to budoucnost nechceme. V současné době existují jednoduchší roboti, kteří mohou uklízet, ale velice záhy to může být tak, že zametat budeme my a roboti nás budou řídit. Takže to bychom nechtěli. Tohle je zajímavý graf z Journal of Economists a ukazuje, které profese jsou v současné době ohroženy. Čili předpovídá se, že lidé, kteří pracují například na přípravě z potravy, řízení, výroba, textilu, služby, prodej, zemědělství, služby zákazníků, to jsou profese, které jsou ohrožené nejvíce. A možná, že až 50% lidí v tomto sektoru přijde o práci. Zdravotnictví, jak vidíte, tolik ohroženo není. A právě tak například hotely, restaurace, taky retailové, maloobchodní management a tak dále. Ovšem, jak je to v té horní části. Tam prostě je možné používat algoritmy. Jsou tam určitá pravidla, podle nich se vlastně vykonává určitá standardizovaná práce. Ovšem ve zdravotnictví a potom ještě více ve vzdělání tomu tak není, ve školství. Jaký je v tom rozdíl a proč jsou tedy na tom tyto profese lépe. Tohle je další komentář od Roberta Sheera. To je americký radiolog a v současné době probíhá diskuze nikoli pouze v Hollywoodu, ale kde tedy například ti autoři seriálu stávkují, ale dokonce i hodně radiologů se obává, že prostě, anebo tvrdí, že zkrátka systémy AI jsou mnohem preciznější při například interpretaci různých zobrazení. Ale recept na tuhle situaci by byl nikoliv proti tomu bojovat, ale naopak se s tím stotožnit, protože to může být dobré pro vaše pacienty. Bude to efektivnější, bude to lepší, příjemnější, ale pokud se s tím zkrátka nesmíříte, tak vás nahradí jiní radiologové, kteří budou ochotni se s touto technologií smířit a využívat ji. Pokud budete odmítat, potom vás tedy nahradí umělá inteligence. Prostě nelze před tím utéct. Doktor, říká to doktor Sheer. Čili, co je vlastně útěk? Útěk je nový způsob přemýšlení. Jak tedy z toho můžeme utéct, když budeme přemýšlet ponovu? Tohle je tabulka
Business Review Press. Z Harvard Business Review Press. By Roger Martin. A tohle je referát Rogera Martina, který srovnává dva způsoby úspěšného myšlení. A v tom šedém pruhu na první řádce je napsáno, jak lidé tradičně přemýšlejí. A to jsou lidé, kteří patrně budou ohroženi umělou inteligencí, protože se soustředují pouze na ty charakteristiky, které jsou zcela zjevně relevantní. Vlastně přemýšlí pouze jednosměrně a do úvahy berou pouze taková ty lineární spoje a proměnné. A krom toho mají tendenci postupovat element po elementu, jeden po druhém, dělají volbu buď a nebo. To znamená, že vyberou to, co se jim zdá být to nejlepší z dvou možností. Toto je tedy tradiční způsob přemýšlení a to je také způsob, jak funguje tradiční medicína, tedy tradiční klasická medicína, jak ji známe. A řekl bych, že Ayurveda a další komplementární nebo integrativní přístupy k medicíně jsou odlišné. Tam ten přístup k lidskému zdraví je odlišný. A obecně je odlišný i přístup ke světu. Musíme se snažit vidět i faktory, které jsou méně zřejmé, ale jsou pořád potenciálně relevantní. Musíme uvažovat nikoliv lineárně, nikoliv jedním směrem, musíme vidět všechny proměnné a musíme umět posoudit určité věci jako celek, dívat se, jak jednotlivé elementy zapadají do sebe. A teprve na tom potom můžeme tvůrčím způsobem přistupovat k řešení a nacházet inovativní řešení. To je způsob, jak v budoucnu se bude medicína vyvíjet. V centru zdravotního systému by nemělo být tělo, anebo mysl, ale vědomí. Vědomí je ta část, která reaguje na okolní prostředí a která ovlivňuje, jak toto prostředí chápeme, jak chápeme náš svět. Vliv zdraví na vědomí a obráceně. Prostě vědomí je v centru každého z těchto kruhů. Ještě přede mnou takováto pozorování činil celá řada lidí, kteří se zaměřili například na rozdíl v přístupu indické a jiných starých kultur. Musíme se poučit od indického systému od těch tradičních indických věd. Víme, že existuje Mezinárodní institut pro indické vědy. A naučit se, jak se vyrovnat s těmi novými výzvami, které před nás klade současný svět. Nevím teď, jestli vám mám povídat o indických systémech, ale jen stručně to proberu, protože to potvrzuje, že způsob přemýšlení je skutečně integrativní, nikoliv konvenční. Všichni znáte asi Vata, Pitta, Kapha, trojúhelník, který odpovídá změnám fyzikálnímu, mentálnímu a emočnímu systému lidských bytostí. I will finish in 1 minute. Přestanu za minutu. Tedy skončím za minutu.
Yeah, it actually corresponds. Ve skutečnosti to odpovídá velmi starému pozorování, které se vztahuje k našemu prostředí, k celému našemu světu. Je to podobný systém, který rovněž se skládá z těchto tří vrcholů trojúhelníku. Je to tedy fyzický stav, to je kapha, mentální vata, a fyziologický stav potom fluktuje a very much corresponds to pitta. To, co se neustále tedy mění, to koresponduje s pittou. So the same if we look at the three states of, pokud se podíváme na tři stavy mysli, což je tedy tamas, rajas, sattva, a už skončím with this slide. Tímto slidem. So we are on takže the, jsme on the threshold when na prahu medicine will change. This is doby, kdy se medicína promění, je to nevyhnutelné. A stará medicína, která se zabývala léčením nemocí. V současné době žijeme v tom finálním stádiu současné medicíny, což je vlastně medicína průmyslového typu. Budoucí medicína bude ovšem medicínou integrovanou. Děkuji vám. Thank you. Děkuji vám, pane profesore Piraxi, za přednesení tohoto tématu na naší platformě. Umělá inteligence může být požehnáním, pokud je používána ve správných rukách, ale může být i prokletím, pokud se dostane do špatných rukou.